Ahoj, já jsem Richard ze Slevomatu a dneska jsem vyrazil do Jogotérie otestovat bubble wafle s jogurtem. Do wafle si můžete přidat libovolné množství jogurtu, posypy, ovoce a polevy. Jogurt tady mají vždycky čerstvý, je z českého mléka a obsahuje vitamíny, bílkoviny i živé bakterie jogurtové kultury. Dneska jsem tady viděl třeba bílý jogurt, řecký jogurt, mango s kokosem, arašídy, višeň nebo čokoládu. Já jsem třeba vyzkoušel mango s kokosem, říznutý trochou višně, a navrch jsem si dal jahody, borůvky, kokosovou posypku, čokoládové hoblinky a trochu medu. Jak vás napadlo začít dělat wafle s frozen jogurtem? No tak my jsme chtěli nějakým způsobem oživit ten frozen jogurt a myslíme si, že to bude skvělá sváča. Až dostanete chuť na tuhle vydatnou svačinu, můžete se pro ní zastavit buď v Atriu Flora, anebo v Arkádách Pankrác.